wysadziały, żeby ci tam dał ten wspólny ten. Żeby zacząć tam duchem, Paris Matiej. Ja gdzieś jak jedę, te Schumacher, ty wolę. Kolika ma? 300? 325? Já jsem se s tím nerozjel, že jo? Ale jestli byla jako toho sednu poprvé, ale to tam rozhodlo a úplně v pohodě. Ty máš něco na jiný, no, je těch simulátorů závodní, hodně. Jo, jo. Hodiny! O, nebyl úplný. Thank you.